Chalupáři, těšte se. Nechtěli jsme, aby to tady vypadalo jak v muzeu a všechny chalupy byly naprosto stejné. Najnovší osvědčené rady, tipy a recepty. Také to maličké, ty jsou nám nepotřebné, lebo z toho nikdy nebude taký pekný letoraz. Sú tu. Sami vidíte teraz, že to nie je naozaj nič zložité. Premiérové na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.